Pomsta je sladká. Je tady další pomsta, další vaše objednávka na telefonu už Alena. Aleno, ahoj. Ahoj Váďo. Ahoj, ahoj. Takže poslouchám. No, my máme tady na dílně mezi náma udavačku, prostě která donáší šéfový a všichni ženský už jsou na ní naštvaný. Takže já bych prostě chtěla se jí nějak pomstit i za všechny. No tak já to zkusím, Alen, vydrž na telefonu, jo? Jo, vydržím. No, ano, halo? Dobrý den, Jitka na No, u telefonu, kdo volá? Dobrý den, slečno, tady barák u telefonu, já vám volám kvůli ujištění, jestli jsou v pořádku vaše splátky. No, ale já nic nemám na splátky. Slečno, poslouchejte mě, vaše karta, aktivovala jste ji svým výběrem. No počkejte, to je blbost, jako jakým výběrem? No ano, ano, 17 000 korun. No, tak jako to počkejte, to je pěkná blbost, já už 2 roky nic nesplácím. A poslouchejte mě, a kde máte naši kartu teď? No, ale já žádnou kartu nemám. Podívejte se, my jsme vám ji nedávno poslali, tak musíte mít. No, ale teď vám říkám, že žádnou kartu nemám. Tak ji někdo musel aktivovat právě svým nákupem. No prosím vás, co to je za blbost, jak někdo může aktivovat moji kartu nějakým nákupem? Jednoduše, nepotřebujete žádný PIN, prostě tou kartou zaplatíte a tím se stává aktivní a od té chvíli máte náš úvěr. No do p***le, jako jaký úvěr, já prostě žádnej nechci ani mít nebudu. Ale poslouchejte mě, já říkám, že už máte. No tak teda jako to ne, já jsem žádný úvěr nikdy nechtěla, prostě žádný mít nebudu, tečka, jako už se o tom nebudem bavit. Poslouchejte mě, uklidněte se, vydržte chvilku, jo, ještě. Víte co, vyřeším to, teda budem to muset vyřešit, jak jinak než soudně, jako. Cože? Poslouchejte mě, jestli někdo odcizil. No. Jak odcizil, víš, jaký kretén ukradne kartu, já to tak budu splácet, to teda jako ne, jako. No, to je mi líto, ale za kartu na vaše jméno nesete odpovědnost vy? Jak odpovědnost vy, kreténi tam, co si to tam myslíte, jako já prostě nebudu něco platit, když nevím co, a není to moje, že jo? Poslouchejte mě, nerozčilujte se na mě tady, jo, to jsou prostě pravidla. No ty vole, jaký pravidla, Slečno, uklidněte se, pravidla vám byla zaslána společně s tou kartou. A jste debil, ne? Já vám postý říkám, že jsem tu kartu nedostala. To ani žádný pravidla jsem nedostala nic, to vás se to klidně p***te, já prostě nic platit nebudu. No, tak na vás budu muset podat žalobu, já už to nevím jak jinak, jako. No, jasně vy, hovada, už vůbec nevíte, jak byste z lidí tahali prachy, co? Já jsem se o žádnou kartu vůbec neprosila, tak nevím, co se vtíráte, já žádnou kartu prostě nechci. A nic platit nebudu, idioti. Jasný? Pomsta je sladká. Hele, my tě o bonzování taky neprosili, Jitko. No, co to je? Hele, tohle to je pomsta, žádnou kartu samozřejmě nespácíš, my jsme se tě prostě chtěli pomstit. No, co to je za sviňárnu? Hele, víš co, to máš za to donášení tý vedoucí, já nevím, co z toho máš, jako. To jako leze šéfce do prdele nebo co? No, to ty vole, co to kecáš, prosím tě? Jen se nedělej, my tady všichni víme, jak bonzuješ. No, já ti říkám, my se s tím nepřestaneš, my tě psychicky odděláme, ty špíno jedna, je ti to jasný? Dej si na nás bacha! Ty vole, no nej, ty jsi za krávu normálně, to snad není možný. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.